Čau lidi, dneska jsem chtěl ukázat novou hru, která se jmenuje Demolition Derby, kámo. Koukej, prostě si dáme tady Demolition Derby, dáme start, dáme si tuhle trasu, tu jsem třeba dlouho nejel, já jsem... Počkej. Tak jo, koukej na to. Tak. Čum. Nevím, co tam bude dělat vůči, ale... Zoe. Ty vole. Tak ten mě trefil. Jace je venku. OK. Ale budu první, koukej na to. A vyhraju. Ještě. Kurva. Os. No, tak jste to viděli, vyhrál jsem. Ale ještě jsem chtěl ukázat jednu skvělou věc. A to, koukej, sleduj. Tady prostě tréninkové. Tady prostě si můžeš jen tak jezdit s autíčkem. A dělat normálně nějaký věci. Ale, počkej. Tamhle policajt, tady má auta jezdí. Závodě tu. Ale tady jsem chtěl ukázat jednu věc. Když nejdeš do pána policajta, tak on po tobě začne jezdit. A teď už tě honí. A teď už jede za tebou a ty se mu samozřejmě snažíš utíct. Že nechceš být chycen. Ale ještě tady je jedna skvělá věc. Reset car. Cože? Ok, já dojedu přímo k tomu. A teď mě dojel. Teď mě dojel. Ale nechytil. A já mám výhodu v tom, že tam krásně vlezu. A krásně mu tady ujedu. A teď to vyjedu nahoru a zkusím jumpnout. Koukej na to! Bum, bum a bum. Jo, aha, on za mnou ani nevěl. Ježiši Kriste. On za mnou ani nedojel. Ale ještě tady je jedna skvělá věc. Z tohle bych mohl taky udělat video. Že třeba jak dlouho dokážu utíkat z policií s různýma autama.
Protože těchto hře je kupa. No, to by stačilo jako ukázka. Okay, tady projedeš. A krásně. Oh shit. Jak jsem se mu vyhnul. Nečekal, že pojedu tudy. Okay. Teď to nahulím. Co to půjde? Už jdu 120. Sakra. Tady máš další auto a ty si prostě odemykáš za tady ty coiny a nebo si můžeš kupovat reálné many. A ok, tady mám třeba jedno skvělý auto, který rozhodně vyzkouším. Skvělý auto. Takže to je asi všechno a čau.